Jak už jste možná pochopili, pevně věřím, že jste to pochopili podle názvu dnešního videa, v dnešním videu si dámy a pánové prozradíme, jaké věci kluci nikdy nepochopí na holkách. Budu rád, když toto video podpoříš lajkem, dolů do komentářů napíšeš ne jeden, ale dva, klidně i tři komentáře, protože jak víš, algoritmus není dneska zrovna k tvůrcům vstřícný, proto budu rád, když toto video podpoříš, tím samým trošku více vyhovíme algoritmu a toto video se dostane k více lidem. Každopádně budu rád, když se dolů do komentářů podělíš o nějaký tvůj bod z dnešního nebo k dnešnímu seznamu nebo nějakou poznámku k dnešnímu seznamu. Popřípadě napiš mi dolů do komentářů, jestli máš rád mléko nebo ne. Každopádně my se nebudeme zdržovat, příjemně se usadte, vemte si něco dobrého k jídlu a k pití, jdeme na to. Připomínám, jako vždycky dole ve videu v popisku najdeš všechny kontakty na mě, pokud máš zájem o konzultaci. My ale přejdeme k prvnímu bodu. Jako první bod zde mám, když holky říkají pravý opak toho, co si vlastně ve skutečnosti myslí. My kluci jednáme na rovinu, my kluci jednáme konkrétně, to znamená, když něco řešíme... Ty bláho, to se mi podařilo hlasitě dneska. Když něco řešíme, tak přijdeme za tím daným člověkem, hele, vadí mi tohle a tohle, nebo chci tohle a tohle. Zatímco ženy jsou postavené samozřejmě více na emocích, na naznačování, na takové té trošku hře okolo a tak podobně. Zatímco my kluci jenom na to koukáme a nemůžeš mi říct na rovinu, co chceš? Proč mi říkáš, že nechceš tu pizzu, když vlastně po mně chceš, abych tu pizzu objednal, proč to děláš? Look at this dude. Wait till you see the... No. Jako druhý bod zde mám, když si holky pamatují sebemenší detaily. A tím sebemenší detaily jedno, čeho se to týká. Prvního rande, kdy vlastně jste to první rande měli, kdy jste si poprvé napsali, kdy jste na sebe poprvé mrkli, kdy jste si řekli první slovo. Zkrátka sebemenší detail, který se týká nejenom vás jako páru, ale obecně sebemenších detailů ze svého života. V tomhle tom směru, pánové, je to tím, jak už jsem říkal, že ženy jsou více postavené na emocích. A čím více si vlastně vy různé věci spojujete s emocemi, tím lépe si je zapamatováváte. Takže v tomhle tom směru mají, co se týče těchto věcí, ženy s tou výhodou, ale i nevýhodou, protože dovolím si říct, že jsou tady situace, které chcete zapomenout a oni z nějakého důvodu nejdou zapomenout, myslím tím u vás žen. Proto je to i plus, ale je to i minus, ale my muži jsme z tohle v šoku a nedokážeme pochopit, jak to vlastně děláte, když možná potom z toho videu už to víš. No a za třetí, počkej, dal se už like k tomuhle videu, že jo? No ty, Kláro, Nikolo, ha, Karle, no dobrý. Tak pokračujeme třetím bodem. Za třetí, proč se holky ptají na věci, na které už dávno znají odpověď? Jo, možná si to jako kluk zažil, když holka za tebou přijde a... Hele, nemáš nějakou holku? A ty? No, mám no. Jsem to věděla. Cože? Jo, je pravda, že někdy holky můžou dostat překvapivou odpověď a ne vždycky všechny informace, které oni mají, musí být pravdivé. Každopádně, holky velice často, když si tě jdou na něco zeptat, tak už dávno předtím o tobě zjistili spoustu věcí a většinu věcí vědí. A kluci nechápou, proč to teda děláte, když tu odpověď na to už dávno znáte. Za čtvrté, když nám dívka nedokáže nebo neodpovídá na otázku, co se děje. Taková ta situace, co se děje, nic. Ano, je možná podle mě známa 95-99% mužů, schválně, jestli si tohle to někdy zažil, napiš to dolů do komentářů, ale nás kluky tohle trhá na malinký kousky, protože když my jsme za tebou přišli a ptáme se, jestli něco děje, nebo jestli se něco děje, tak ten okamžik působíš tak, že se něco děje a z největší pravděpodobností se skutečně něco děje. A já nevím, kolikrát jsem řekl už tohle spojení, že se něco děje, ale každopádně, když se něco děje, my se tě zeptáme, proč se něco děje, tak ty nám odpovíš, že nic. Tak come on, tak tím pádem se neprezentuju, že se něco děje. Takovým způsobem dámy fungují, pánové, nebo máme to takhle nastavení. Proto není zapotřebí odpovídat na otázku, co se děje nic. Raději to klukovi vysvětlete, anebo jestli nechcete, aby se vás někdo ptal na tyhle ty věci, tak neprezentujte to tolik navenek, že se něco děje. Bože, jestli někdo do komentářů napíše, kolikrát jsem řekl, že se něco děje, tak něco vyhraje, schválně. Jo,
zkusme to. Schválně, kdo to napíše jako první. Za páté, proč často holky nepřijímají komplimenty? V tomhle směru je to o tom, že někdy dívka může mít nízké sebevědomí a kompliment je pro ní spíše něco, co moc nezažívá, není to pro ní zvykem, jí se těžko v to věří, protože má nízké sebevědomí a tak podobně. Nicméně, už jsem to v jednom videu rozebíral, základem komplimentu je, že bychom se je taky měli naučit přijímat i my osobně. Nejenom je rozdávat, ale taky je přijímat, když je dávají nebo dělají nám. Za sedmé, proč potřebují takovou hromadu věcí? A přitom je jedno, jestli mluvíme o oblečení, různých serepetičkách nebo nějakých věcech na tvář, myslím tím krémy, make-upy a všechny možné tušky a tak podobně. Proč potřebujete tolik řasenek a tak dále? My kluci, když jdeme náhodou už kupovat gel nebo nějaký vosk na vlasy, tak kupujeme jeden a ten samý furt dokola, nekupujeme 10 různých typů, ani co se týče šamponu a tak dále. Zatímco ženy v tomto směru rádi zkouší nové věci, oni rádi schromažďují tyhle ty věci, libují si v tom, kolik těch věcí mají, potom si to mezi sebou sdílejí, rozebírají, jak to působí takhle a takhle a tak podobně. A my, pánové, nebo my muži, jsme z toho jenom zmatení, nechápeme to, ztrácíme se v tom, proč tohle to červený tričko je úplně jiný, než tohle to mírně jiným odstínem, červeným, prostě proč? Za osmé, tohle se trošku nám bude seprát s bodem, že neumí dívky přijímat kompliment, a to je vaši potřebu v komplimentech. My muži samozřejmě taky jsme rádi žádaní, nebo rádi se cítíme žádaní, to bez pochyby, ale každopádně my neumíme pochopit tu vaši obrovskou potřebu v komplimentech. To, že vy potřebujete každý den připomínat, jak jste úžasná, to, že potřebuješ každý den připomenout, že ty jsi skutečně pro něho ta jediná, to, že ty skutečně chceš vědět, že nejkrásnější atomovém světě jsi ty, tohle my nedokážeme pochopit. Jednou za čas pro nás může je to víc než dostačující. Dvakrát týdně, třikrát týdně, když nám řeknete nějaký kompliment, tak v ten moment my jsme chlapi. Ale to po mně, ty ženský jedu a tak podobně. Zatímco u vás žen to samozřejmě ta potřeba je trošku častější a my muži jenom říkáme si proč. Teď víš, že jsi prostě krásná, teď víš, že jestli jsem s tebou, tak v tenhle ten okamžik prostě jsi pro mě ta jedinečná, tak k čemu to chceš připomínat každý den? Neříkám, dámy, že to není zapotřebí, jenom říkám, že my muži to ne vždycky chápeme. Devátý bod se týká nejčastěji těch prvních fáz seznamování, těch prvních etap vašeho tvoření, vlastně vašeho vztahu. A to je, proč nepřijímáte nabídku jídla, když vám ji na prvním, druhým, třetím rande vlastně nabízíme nebo vytváříme vám tuto nabídku. Dáš si něco k jídlu? Ne, děkuji. Maximálně nějaký salát. A v hlavě, pane bože, já bych si dal tenhle ten koláč nebo tenhle ten donut. Když se vás kluk na to zeptal, tak vás chce na to jídlo pozvat. A proto není zapotřebí, samozřejmě není asi úplně nejlepší hned na prvním rande mu říkat, jo, dám si steak, granolky, k tomu se nám ještě prosím desert nějaký, k tomu tohle, a udělat si z toho prostě spíš hostinu, než nějakou první schůzku. Ale zase není dobré odmítat kluka vyloženě, když vám nabídne to jídlo, ne, já nic nebudu. Vy dostáváte kluka do nepříjemné situace, protože on v ten okamžik vlastně neví, jestli si má taky něco dát, nebo jestli má dělat taky skromnýho. A zkrátka jste oba v situaci, která končí jedině tím, že máte hlad. A když máte hlad, tak nejste to vy. Jo. Za desáté, proč brečíte, když brečí ostatní? My kluci v tomhle směru jistým způsobem jsme vedení k tomu, že trošku více tlumíme v sobě emoce, ale my neumíme se až natolik vcítit do člověka, že by, když vidíme, že někdo pláče, tak v ten okamžik začneme plakat my. Zatímco vy, ženy, samozřejmě jste v tomhle tom více na emocích postavení, vy jste více empatičtí v tomhle tom směru. A to znamená, že samozřejmě se dokážete vcítit do jakékoliv situace, do pozitivních emocí, do negativních emocí, a my kluci jenom stojíme a proč brečíš ty, když brečí ona? Ona něco řeší, ale ty přece jenom ten příběh posloucháš, tak proč brečíš? Tohle to bylo, dámy a pánové, 10 věcí, které se dovolím říct, že většina kluků u holek nepochopí. Neříkám, že tyhle ty body splňují všechny ženy a tohle v tom světě. Některé body možná kluci pochopí, některé ne, je to vždycky individuální, pamatujte si to, u každého mého videa samozřejmě to individuální, já mluvím o nějakém větším zastoupení procentu, nedokážu pokrýt všech 100%. Děkuji vám za sledování videa, budu rád, jak jsem říkal, když ho podpoříte lajkem, kliknete na zvoneček, kliknete i na odběr.
předtím na odběr, pak na zvoneček, aby vám neuniklo žádný další video. Já se těším na vás zase příště, užívejte si krásného pozitivního života, který bude naplněný pochopení láskou. Zatím ahoj.